14.30 zahraje drum band Františka Zemana a od 15 hodin svým dětí a mládeže připravil dětskou olympiádu. Zábavné odpoledne plné her a soutěží pro děti všech věkových kategorií. Těšit se můžete na sportovní soutěži. Já věřím, že určitě jo, jste profesionál, ale ještě tak to vezmeme znova. Můžeme. Učívá to trošku. Kde pak? Dneska... Takže on vlastně dělá divadelní režii a já jsem posledl, takže jsem to ještě jednou. Na herce Filipa Cíle a chtěla bych se už jednou zpětla, tak můžeme znova. A dává k ním skryté titulky a malé děti nemůžou číst, takže... Vypadá to krásně. Tak děkuji vám moc a myslím, že se jeví nová spolupráce. Byli jsme hrozně rádi. Já byl, nám se tady to strašně líbilo. Bylo výborné vlastně s těmi slyšícími, jak jsme spolupracovali. A doufám, že se ještě povede nějaká podobná spolupráce. Povede, už jsme o něčem i jsme si naznačovali s panem Procházkou. Takže držme si palce. Jo, a samozřejmě děkujeme. A jste hrozně